Přátelé a kamarádi, Wreckfesty jsou opět tady. Nemělo to dlouhého trvání, co jsme naposledy hráli, že jo, Luko? Tak, tak. Ej, jsem to stejně rozpadá úplně. Jo, ty jsi mi to nějak křupnul. Opět jsme si zapli realistický poškození, protože minulé jsme měli to intense a ve většině případů jste chtěli, aby jsme si zase zapli to realistický, takže jsme tak učinili. Dali jsme si karavany, protože není lepší auta než karavanu, že? Tak, tak. U něj, vole. Taky oranžový, sakra. Jo, jsem si změnil. Jo, magor. Ty vole. On se vyhnul, že se přede mnou se vyhnul. Jsem si změnil barvu. No. A máme 5 kol, tak se zvědavej. Luko se teďko z domě snažil najet, že jo? Ne, jak to nešlo? Ne. Ne, vůbec, to jsem nechtěl. Já jsem chtěl najet do těch pneumatik. Ježišmarja, co se to tam děje za bordel? No wow. Tak ten má vymalováno. A nemyslím vnitřek karavanu, jo? Jen tak mimochodem. Mm. Že by měl vymalovaný. Je, yeah, mě se to málem přetočilo. Není možné. No je to možné, fakt je. Tak já se teďko zase bojím, co bude tady. Já budu za tebou, ty mi rozrazíš cestu, ty krát. To víš, že jo, takovýhle dobráky miluju. Nechaj si to vyčistit hezky. Budu spoléhat na to, kdo je přede mnou. Ty kráso. Super, ty vole. Je to bezvadný. Docela štěstí s tím projíždění. Jo, jak to nemůže jet, ty když to nemá vůbec nic. Jsem před tebou? No. Jenom to. Já nic. Kostra prostě. Dobrý. Tady nikdo nikoho tlačí, ty krása, tady je bordel. opět jsem si jistý, že by bylo dobrý, kdyby se Wreckfesty spojili s Visera Cleanup Detail, jo? jo. Protože... To by tady nebyla krev, ale to by vůbec nevadilo. To nevadí, tak mohlo by to být, že jo, krvavý jako po těch... Ježišmarja, že by se vysekali prostě. Já si myslím, že by stačilo tady upít jenom ten bordel, tyjo. Pneumatiky, že ona skládat zpátky na sebe tady okolo trati. Asi by si musel s každou pneumatikou vždycky na ní kliknout, jistý v těch rukách, to by si to musel prostě položit jako fyzicky na to. To by bylo bezva. Poslední kolečko, hele. Už? No, tak ty jako já jsem nečekal, že to zvládnem dojet, ale... No tak, hele, já ještě nechci hodnotit, jo, protože tamhle nějakou... vidím... Ty krásu to střichal, jak tam letí, nebo co to je? Tamhle vidím nějakou melu, ty krávo. Do prčic. Jaj. Ne, já jsem tady nalil do toho bordelu. Do bordelu, Luku. Luku je takovýhle zprosták. On leze do bordelu. To, já jsem byl celou dobu za tebou těsně, a teď... Ne, Magor, proti mě jede. Ty vole. Dojej do toho cíle, ty kraxno blbá. Ježiš, jeď. Jo, to nejseš ty, dobrý. Uf. To nejsem já. Winner. Yes. Jako kdybych si tam nespovalil, možná, že by to bylo úplně jako... otočen. Máš to vám? Máš to? Já mám. Jo, tyjo, dobrý, no tak jo, tak super. Tak jedem dál, tyjo, to mě bavilo. Tak co, Marťo, jak si myslíš, že tohle dopadne? No vzhledem tomu, že startuji někde v prostředku, čověče. Jo, ty jsi hnedka za mnou. Tak se obávám. Obávám, že dost tragicky. Přátelé, hrajeme Loping. Podle mě ty auta to nemůžou zvládnout projet, teda. Luko říká, že jo. Jako když se rozjedeš, tak si myslím, že jo, ale právě, když se rozjedeš, jo. Když se rozjedeš, no. Tady v tom bordelu se rozjeď, jako když je tady, ne, moje střecha, ty hovado. Normální a smluvu lehčí. Já nevím, jestli to mám zkusit. Wow, kreten skáče. Já to zkusím, schválně. Ale za tebou. Ale inteligence tam nejela, takže asi se bála toho. Jo. Jako trochu se to vznášelo, mi přijde, ale... Vznášelo. O, oh, ježišmarja, vysypala se mi nádobí. Kurně. Talíře, ne! Je ne! Ty byli po babičce! Z babičinýho karavanu! Jo, tam se to mela za mnou. Máš pěkný zubáky z boku, zepředu. Jo, ty jsi ten červený, já tě pořád... Já pořád hledám bílýho, říkám si, Luko, tady není, tak to je v pohodě. Víš, co mám napsaný, já mám na sebe tlapičky, psí. Aha. A tady mám napsáno, roof, right. Fuck.
jsem tady najel do toho. Tak, ale ježiš, tam se někdo sype z lopingu. Ruf, ne, ruf, ty, ruf, ty debile, vole. Ne, jau, no dobrý, jo. Tak to asi neprojedeš, co? Já si potřebuji trochu couvnout. Mám vylamaný kola úplně, já mám tak, kola do večka, bobě. Tak jeď okolo, můžeš okolo. Já mám, bobě, přední kola do večka. No tak já ti to přeju, no. Já mám roztažený jak nohy nějaký. No, no dobrý, jo, tak nic. Zase jsme u toho bordelu, co? Ach jo, já musím jít z boku. Musí. Zase jsme u toho bordelu. Ach jo. Ani ty vogo, tak tady je dobrý maglajs teda. Já mám 29 životů. Ne, ne, ty kokot. Ježíše. Jej. On do mě dal jeden náraz a já jsem se prostě rozsypal na kousky. Jakože prostě úplně rozsypal na kousky. Ne, au. Jako já z životu, já jsem úplně zničený. Já mám 50, ale prostě já mám jenom jedinou skinu, Lukáš, jenom i... Půjdeš jenom s tou kostrou prostě. Všechny zbylý tři skiny se mi odsypaly. Tak já mám v podstatě jednu boční a tu jednu zadní, no. Ale totálně mám boje rozsekaný předek. Teď jsem zahnul a jak je to zkroucený, tak jsem vycel, jak jsem to jak... Zase jsme u toho bordelu, jo, že jsi zahnul. Mě dokupal ten žebřík, čekám. Jo, tak žebřík já dávno nemám, já nemám tři stěny ze čtyř, Lukáši. Jaj. Ne, vlastně dokonce jako čtyři stěny, že jo, ještě je vrchol. Říká se tomu střecha teda, ale... Vrchol, zase jsme u toho bordelu. Zase jsme u toho bordelu. Přesně tak, kolik jeden lidí, to je už asi moc ne? Vrchol je dobrý. Jej, pět životů. Jej, kurník, šopik. Já myslím, že tady to nevím. To seš ty červený? Tady zatáč se, jo. Jo, jo. To budu asi já. Mě nebojí na mě, jo. Já jsem fakt mrtvý. Já jsem rád, když to takže, takže já mám okolo víc než ty? Jo, já jsem úplně zničený, no, jak to bude můj super. Předek. Nazdar, pejsku. Tam, ruf, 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 ruf. Tuk. Já mám úplně... A vidíš mě? Já jsem úplně zdravý totiž. Hele, už jedem jenom tři? Jo, takhle, já už přední kolo jedno nemám a druhý mám úplně zaražený. Se podívej. Dobře, no. Okej, hned se podívám. No jo, hezký to máš, hezký to máš. Moje pravé kolo ukazuje směr, který ty má jet. Ty kráso, tady je bordel! Už jedem sami, Luko. Jo, prýma. Oj, je jeden život. To dá si určitě, jeď lopingem. Chyba, jsem chtěl jenom o ty trosky tady určitě. Jedem! Moje pravé kolo ukazuje směr, pole kterého se to kolo jmenuje. Aha, dobře. A levé kolo nemám. Jo, takhle. Na co levý kolo? Mm-hmm. Levý je pro sraby. Tak. Že jo. Jedině pravota. Já jsem doufal, že se tady střetneme a že tě sejmu a ono nic, no. Já budu rád, když se nezabiju sám o nějakou gumu blbou. A už se zabil, co? Ne, tady byl konec. Aha, dobrý, tak jo, tak sledovat. Jo, já si říkám, ty jsi vlastně ved okolo, no. No ty seš krásnej. Hele. Já to jí, že nebudu asi, to je hrozně dlouhý. Teď jsi byl u konce, ne? Jo, ty jsi měl okolo míň? Já jsem teďka projel kolem neprve. Jo, takhle, no jo, no, tak, takže opět mám zase dvě výhry, jo, za sebou teďka. Dejdevko, taky dobrý. Jo, určitě, určitě. Tak pokračujem. Eliminace, přátelé, sakra, proč jsem úplně vzadu? Kde jsi tady? Já jsem vepředu, třetí. Já jsem osmnáctý. Já jsem tentokrát úplně bílej, já jsem si dal tentokrát úplně no potisk. Ne! Já jsem bílý jako andělská křídla. Co já pak, mám Marta? 37 životů. Jo. Jen abychom si to upřesnili. Mám 18 životů. Mám 13, 11 životů. To bude, jej. Brzdi. Protože ty trotlové mě natlačili na věc, která se nedala rozbít. Jo, takže do prčic, jak tady má člověk projet, tyjo, když se tady mísí. A mísí se víc. Mám 7 životů. Já jsem první, co bylo co go. Okej, to ti přeju samozřejmě, jo. No, už to začíná, bordel tady. Ta prkínka, já jsem doufal, že udržím tu parádní krasojízdu, kterou jsem nastavil hnedka takhle v úvodu. Ty bych držíš moč, jo.
Já budu rád, že se držíme na cestě, ty vole. Ne, nepadej dolů, nepadej dolů, ty, dobrý. Se... Tudy ne, tudy nejezdí, to už známe, to je špatné. Pořád mám těch 7 životů, jo, a jsem jako 7, takže... Já mám 99. No, dobrý, dobrý. Nikoho nezajímáš, Lukáši. Lukáši, nikoho... jednoho postrčit. Lukáši, nikoho nezajímáš. Je, on si jel dolů. Já on narazil na svodidla, lehce. Lehce, jak to dodal, lehce. A on si jel pozadu dolů. Lehce. Lehce. Ano. Tak je nás lehce. Ještě 11. OK, no tak to se teda taky... Tady se někdo překlopil prostě. Se ke mně docela blíží teda, to se mi nelíbí. 11, jo, tak to je pohoda. Tady taky někdo co vádu. Bohem, kluci. Ale mohli by se všichni odstavit jako směr dolů, jako tady trochu překážej. Drc, drc. Ne, já nesmím drc, drc, že jo? Tam je dole jeden. Hele, jsem třetí. Moje drc je konec, Lukáši. 7 životů mám pořád, víš co? To je třetí, jo, ty jo. Jo, jsem, no. No to je nějaký rychlé, počkej, když nás bylo, že 11 chvílí. No tak samozřejmě, no. To je fofr nějaký. To je fofrák, no. A když vidím tohle patlávec. Druhej, jsem druhej! Já ti to přeju. Sakra. Nechceš se vysekat? Máš přede mnou náskou 19 vteřin. Ne, dobrý. Ach díky. Jo. Ne, díky, já jsem krásně ladně bílý. Nabídka dobrá, ale ne, jo. To se asi říká, co ladně bílý. Čisto z kouce. Čisto z koucí prádlo. Vaniš. Čisto z kouce bílej. Ne, já mě to eliminuje. Za přibližně teď, no. Sakra. Konečná. No, konečná aspoň jedna výhra. To bylo dobrý, ale jako na to, hele, na to, že jsem hnedka v počátku byl úplně rozsekaný, tak dobrý, ne? To jo, to uznávám. Tak jo, tak si dáme teď s karavánkama tu derbíčko. Já, jelikož máme to derbíčko, kdyby se nebál si tak jako tematicky zaspívat já zbourám dům. Dům. Přesně jak říká Luka. Jdeme zbourat nějaký domy, pojízdný. Máme stejnou mapu a bude to snad sranda. No, jako tady nedat jakoby obnovování. No, tak to je hodně rychlej, konec, jako. Jo, no, jsem 19. když tak, jo, nevím, jak se já jsem druhý. Jo, dobrý, tak tady. Já mám jeden racket, ej, otoč se na kola. Bou do blázní. Já se tady jenom na ně podívám a oni jsou mrtví už. Akorát se jich ani nestínu ještě dotknout. I'm racket. Racket, bitches. Tu krásu tady jde po čumáku. Co to je sakra? Tady letí dron. Jaký dron? Tady letěl dron? Jo, no jo, fakt že jo. Já jsem to byl helikoptéra a říkám, to asi ne také malý. Já jsem byl vyskočil do vzduchu a dopadl jsem jednou na střechu. Co to je? Paj dron, já tě trefil. Jak kdybych ho trefil ten dron, to byl sranda. By to šlo. Jak by se ti to bylo? Jo, tak pojď mi. Nic? Jako vážně nic? Já jsem se rozjel z toho kopce a zkoušel jsem prostě do toho davu prostě do jednoho. Vůbec jako mi to nedal žádnej. Ach jo. No já jsem jako 12. Dva. Mám dva, jsem 6. Jo. Krása. Jsem 6, mám 2. Nazdar, dlouho no. Nazdar. Tak já jsem tady najel do mrtvol, to nechci. Pryč! Pryč odsaď! Tak počkej. Ooooooo, ty krása! Namažu na chleba. Tohle je můj, ten je můj! Tohle je můj! Ten byl můj, mám 3. Přeju. Chuligáni. Přeju. Kam jedeš, ty blázne? Blázně. Magor. Tak jo, teď se otočím. Vyberu si nějaký snadnej cíl. Třeba. Sakryš, mně to nejde. Mně to nejde. Já jsem 4. No jo, říkám, že ti to přeju, ne? Díky. Díky, kámo, fakt jsi milý. Já jsem 10. Oj. A mě to nejede. Kdo je nějaký polomrtvý? Tenhle červený. Počkej. Tak nějak jako nejede teďka. Já už bych musel zničit trošku. No, právě. Bych taky potřeboval. Zničte mě. Já jsem zničený. Tady dobrý podrost. Zničte mě. Já tam vzal, nemohl jsem ani vyjet.
Jsme v půlce, kurník. Ach jo. 4. No jo, přeju. Pardon. Tak jo. Tak počkej. Tak jde na to. Začít. Takže dohnat Luka. Jednoduchý úkol. Jednoduchý. Bezvadný, tadyhle jsem z něj udělal to. Baletku. Oh. Nazdar. Dej, skáče střecha červená. Ty logo. Tak. Tyhle se go, na to jak ty auta vypadají. No. Mají dost životu teda. Bych jim netypoval tolik. 5. No jo, přeju. To víš, že jo. To víš, že jo, určitě. Ty krása. O, já jsem mu zničil kuchyň, no a totálně. Koupeně jsem na něj spadnul. Zarel jsem se mu dovnitř. Hej, hej, ten je mrtvej skoro. Ten je můj. Yes, 6. Ty seš parchant. Pojď, teď mi to jde, teď mi to jde. A jsem čtvrtý jako pořád. Jak nejseš první, tak nejseš u mě chlap. Žádná sláva. Co si budeme ojdat? Já jsem teda 13, ale tak jako to už je tak špatný. Jo. Au, au, au! Asi nemám tolik bodů. No, asi ne, no. Tak jo. Tak ježiš, který, to je hrozný maglajs. Tenhle modrej, tenhle modrej! To není modrej, je to modrej, ale toho nemyslím. Kurňa, ježiš, minuta a půl jenom. Jsem se tady veze střecha bláznivá. Počkej, tohle potřebuji zničit. 7? Kde ten mrtvej? Ten je tady, ten je tady, tenhle mi nechte prosím. Prosím, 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 nechte mi ho. Kam se spoděl? Ten už je dávno mrtvej, Lukáši, to nehledej, to nemá cenu. To nehledej. Márná snaha. Minutka, jo? No, tyjo, to je blbý. Jsem třetí. Tak jo, hele, tamhle ten je úplně vyřízený. Ne, který matlal, to zbyl týdlou. Jo. Sakra. To byl tak hezky rozjetej. Ježiš, no, já nemůžu být ani rozjetej, když mi to nejede. Já potřebuji najít toho nějakého. Moment. Půl minuty, půl. Já jsem 15. Chápeš, 15. z 20? Jsem 5. Taky jsem teďka trochu pohoršil. Jak jsem mohl být vrekovaný, když jsem teďko měl nový životy? Tak, počkej, tohle potřebuju. 8. Přeju. Nic, tady nebudu. Ach jo. 3 vteřiny, no, ještě posledního nějakýho, ne, poslední skok. Tenhle ten, ty hovado. Sakra. Takže. Sakra. Takže. 16. 8. Ty jo, má o 13 víc bodů než já, ten první? Já mám víc bodů než ty, Lukáš, jen tak mimochodem, jo. Kde seš ty? 16. dole tam. Fakt, že jo? No. Tak teď se rozhodne, Luko, je to 2-2, tak teď se uvidí. Přátelé, jedeme 10 kol. A bude to veselé, bude to nádherné a bude to snad dobré. Přesně tak. Ono je to v podstatě obyčejný okruh. Obyčejný, ano. Ale... Ale známe, okruh. Co tady znamená obyčejný, že? Tak, i obyčejný okruh ve verkneskácích není nudný. Ty krás, se tady začínají nějak točit chlapci. Štosírovat. U něj. Jo, to je tohle, tohle jsme si hráli. Jo, to jsme hráli, ale s pomalejšíma autama, podle. Vole, ne, debilové. To jsem byl já. Na ten slope. Nezničit, co to je, mě to nějak zahol, zničil nic. Dobrý, jo, já jsem 18. jako. Dobrý, bora. Baví mě to jako jo. Baví mě to hrozně. Teď jsem někomu skočil na střechu, doprčec. Ne. To se někdo roztočil. To jsem byl já. Pokud se nepletu, tak tohle jsem vyhrál, ne? Jo, to jsi vyhrál. A víš co? Kolika tady jsi tak mimochodem? 15, ty jsi za mnou, že jo? Ne, já jsem 8. Nicméně. Jak jsem tam trochu se roztočil, víš to, vzpomínáš si na tu záležitost s tím roztočením, no, tak mám 12 životů, jo. Tak jo. Já ti 12. místo přeju, když dojedeš 12. ale zahyneš, tak yeah. Já si dopadne nějaký auto. No dobrý, tak jsem mrtvej, fakt, para. Já mám 17 životů, já měl 50, ne 10 životů, 4 životy, jsem mrtvej.
Dobře, to ještě jednou rychle. Jo, dáme. Přátelé, jako... ten předchozí závod vymažem z povrchu zemského, jako by se nestal, že jo? To nebudem o ničem vědět, nic ano, nestalo, nic, to bych nepočítal, jdeme znovu. Nic takovýho nebylo prostě. Teoreticky Luko vyhrál, nicméně vydržel potom asi 2 vteřiny navíc, takže... Já byl polonovej, jak se to dá říct, 50 životů. Ty vole, ne! Dobrý, jsem v pořádku! Já jsem první, takže já jsem rád, že to já vím, že jsi první, já to vidím. Ale nejsem novej. Jsi novej, jo? Chybějí mi 2 životy. Jo, mě chybí 4. Ty troubo! Kokso! Kokstroubo! Kokstroubo. Kokstrouba, tyjo. To je trouba na koks. To je přece jo, jasný. Jako ne kokain, jo? A nevadí, buď je to nějaká erotika nebo drogy, no. To patří. Tak jo. Jak jsi na tom? Já jsem výborně. Draním drapný, si to. Žádná změna na onuda docela. No je. Nebo i třeba se něco naskytne. Jo, já se budu koukat tady. Po okolí, kdyby něco zaujalo, tak já... Budeš se koukat nebo kochat? Koukat, kochat a tak. Oboje. A koktat. Koksat. Koksat. Vypadni ty trotle, ujni mi! Budu tak jako felit. To je nějaký magor tohle z toho. Jsem někoho přijel okolo? Já jsem to viděl. Ne. Jo. Lagík si do skoku. Nevadí. Kde jsi kámo? Co to bylo? On vzal za svůj dídla. Aha. A najednou prostě, jak kdyby... Pozor, Luko. Jak kdyby jel 300 najednou v tu ránu. Aha. Najednou byl na soudnici a byl přede mnou. Aha. Zajímavý. On jako, to jsi ty ten magor? Jo, černý ten za tebou. Jako tyhle skoky docela rozdělávají. Jo, rozsrandujou tě, no jo, jsem takový hnedka veselější. On tady nájde doprava, kolem toho kamene, aha. A najde mu všechno na té trati, hrozně rychle. Nějaký lagík měl takovej. Ne, vůbec to na mě neskoušej. Nemám to na tebe zkoušet, jo? Já jdu vnitřkem, já jsem zadanej. Jsi zadaný, jo? Ale přesto lezeš do bordelu, no to nevím teda. No tak, ty vole, ten modrej tam, to bylo těsný. Tady kluci poparté. Co na mě házíš kužely, ty vole? Sorry, kámo. Prkám už všechno. Kužely ženský. I kužel, jo. Gumy ženský. Jo. Gumy a ženský. Nějaký rychlík. Oh. Já, auto tady bylo. Jo, to bylo to, který jsem se díval, když jsem se mu vyhnul. Jsem to do něj narval, no. Já jsem to viděl, já jsem byl vedle tebe. Já jsem ještě koukal jedním bokem nalevo, říkám, ty lidi přelíží. Jedním bokem nalevo, druhým napravo, ty má. Hele, Luko, tady se může stát cokoliv, takže jako... dobrý. Dělej vysoký oranžováku. Říkal sám, ty jo, bych je vyrál někam. Ne, 8., 9. kolo už jeden. Devátička. Uhněte, vy patlalové. Jsou mantáci. Tramtáci. Chramtáci. Ne chramtáci, Luka. Já chtěl, že ho chramtátky právě. Ne, dobrý je to. Jaj, já jsem na boku, proč jsem na boku? Jeď, ne, x-ko, ne! Luko, jsi v pořádku, nebo jsi na boku? Ale já se nestala, abych se dal ještě jednu. Ale teď je dobrá, já mám 68 životů, jedu. Ale nebo jsi kolo, já jsem druhé, teďka jsem daleko za tebou hrozně. No, tak třeba tě doženu ještě. No to vůbec. Jsi 8 vteřin za mnou. No tyjo, já jsem byl tebou kousek. Já jsem totiž na tenhle skok jsem najel blbě. Přátelé a kamarádi, jsem tam. Hajzlíku. Spektáto patronum. Krása. Pěkný. Tak jo, přátelé a kamarádi, doufám, že se vám dnešní video z Vrchfestiáku líbilo, nás to hrozně bavilo, budeme se těšit příště, protože se do toho brzo ponoříme a prozatím se mějte krásně. Čau. Nazdárek. No pěkný, co se brali, tyvo? Cože? Kou pěknou trať. To vybral Kulich. No jo. Je ty vole, řekni, že zabiju. No to je teda... Matlanina.
Hej, co mám za auto? Ne, ono se mi nepotvrdilo, já mám nějaký to základní úplně. Jsem si dělal to stejný, co má, co jsme měli teď v klase. Au. A mi se to nepotvrdilo, fuck. Mám jet rovně? Jo. To je debil. Oh. No to je debil. Oh, no tak se je na poblití. Já jsem to musel jít doleva. Mě tam otočil těsně před tý zatáčku jeden. Jaj. Oh, ne. Oh. Jau. Oh, jsi ty ten kotoulák? Jo. Jsem se napojíkal okolo jen tak. Někdo mi zase sáhl na zadek. Cože? Že mi někdo... Kritikál, dobrý. V pohodě. Jedno kolo. So far so good. Cože? Ty jsi někdo sáhl na zadek, jsi říkala? Jo. To jsem já nebyl. Já vím, no. To bych si nedovolil. No dobrý, tak já jsem mrtvá. Martě, ale nazar. Kulík vybral dobře, očividně. Vybral to skvěle. Jak můžu sledovat? Jo, tamhle. Kdo tady někdo spadnul, kde jsem přednul? Van je skoro celý živej. Ty vole, gumy, posraný. Co to seká? Fakt mu to přeju. Ty dělá to hoši. Fakt. Fuck mu to přeju. Ježiš. Hovadovi. Jak si tam sedí. Zmetek. Pokojeně. Uí. Jo, tady já jsem. No jo, někde. Kudyšnica. Padni jí, mantáku. Pro nás za to není místo. Ty debile, vole, zabijem se oba. Ty máš nějaký odvětravený motor hezky. Jo. Chlazení. Vole. Nemá vůbec předek, tyhle. Jak se tam jede. Kráso. To je debil. Jsem třetí. Tohle jsou zjedenou nebo asi jo? Hele jo, nestěžuj si. Furt jedeš. Ještě 6 kol, je to dlouhý. Je to Martin. Louis. Takhle Martin? Ne, hovada debilní. Vypadní, dále. Louis Games. Čujáku. Víš, co to rachtá? Ne, mi to nejde. Ty vole, to nepřejdu tohle z toho. No, to bude průser. On nemá druhý kol. Jej. Konečná. A je to. No, super. Ideální místo, kde zastavit, ty vole.